Tady Korejmach, vítám vás u nového dílu seriálu Čaruj a tentokrát se společně zaměříme na nadcházející sabat Samhain. Podíváme se na jeho jména, období, bytosti, korespondence, mýty, témata, oltáře a na základě jakých témat a aktivit tvořit vlastní modlitby. Samhain se jinak nazývá třeba také dušičky, Halloween nebo Hallowmas, All Hallows Eve neboli svátek všech svatých, Samhain nebo Kalan Geaf. Jedná se o přelom světla a tmy a je to velký sabat země. Slavíme jej na přelomu října a listopadu na severní polokouli a na jižní polokouli pak kolem 1. 5. Slunce je v tomto období na 15. stupni štíra. Věk člověka související se Samhainem je stáří. Jeho živlem je voda, planetami Mars a Pluto a barvami černá, červená, bílá, stříbrná, zlatá, oranžová či hnědá. Z Ogamu si můžeme vytáhnout Rákos, Zrun, potom Hagalas a starotu se můžeme zaměřit na smrt a na páži poháru. Zde máte vypsaná některá božstva, která souvisí se Samhainem. Obvykle jsou to božstva podsvětní a božstva temnoty, která ale v sobě nesou určitý aspekt potenciálu, řekněme nějakého zrození. A zde je vypsán jen zlomek, z nich můžeme zařadit třeba také řecko-římského háda a další. Z bytostí se zaměříme především na bytosti, které běžně oslavujeme o Halloweenu a o dušičkách na duchy, na předky, čarodějnice, banší, ale také různé další bytosti. A zde máme také výpis jednotlivých zvířat pro toto období. Můžou jimi být jeřáb, vrána, sova, jelen, vlk nebo černá kočka. Z kamenů potom opál, citrín, křišťál nebo vločkový obsidián. Dále zde máte také seznam různých rostlin, keřů a stromů, které můžete použít během svého rituálu, se kterými můžete v toto období krásně pracovat. Hamingia je součást duše, kterou jsem Samhainu přiřadila při mojí práci se severskou duší v minulých letech. Na oltář si v toto období můžete dát červené a černé svíce, nějaké ty lebky a kosti, které reprezentují právě onu smrt a smrtelnost fyzického těla. Dále můžete přidat klíče, vejce, šišky, dýně, masky a samozřejmě také koště. Z pokrmů můžete zvolit jablka, ořechy, brambory, řepu, tuřín, mrkev, jednoduše kořenovou zeleninu, obiloviny, dýně, k pití mošt, sajdr nebo svařák, vše, co prochází nějakou tou příjemnou teplotou, když se tvoří. Do kotlíku vložíme svíci duchů, podobně jako ji vkládáme třeba do dýně Jack O' Lantern. Z obětin nebo k obětinám můžete zvolit jablka, ořechy, vejce, ryby, červené víno a dát tyto obětiny na rozcestí, jelikož je to právě takový hraniční čas, tak odevzdat obětiny na nějaké hraniční místo. Z mýtu a příběhu jsem vybrala mýtus o tom, jak bohyně a bůh se milují v podsvětí, jsou oba tedy už proměněni do té temné stránky. A z příběhu se můžete podívat na Keredvenin, kotel proměny, koupání Kailách, svátek bohyně temnot a nebo se vyprávět různé příběhy o podsvětí nebo duchařské historky. Zde máte ještě další témata a aktivity, která můžete probírat a můžete zařadit právě třeba temné aspekty božstev do svých modliteb nebo modlitby pro proměnu, obnovu a vyjádření vděčnosti a tak podobně. Opět vás odkážu na můj seznam videí meditace a vizualizace, kde najdete několik vizualizací spojených se Samhainem, například žábu pro léčení.
A také si můžete vyzkoušet můj výklad dýně, který zde vidíte na obrázku, a můžete jej použít během svého rituálu k tomu, abyste si zavěštili trošičku do budoucnost a o té své duchařské podstatě. Tak doufám, že si užijete i tento sabat a že vás inspirují některé části tohoto mého videa, této mé prezentace, a budu se těšit příště. Pokud se vám video líbilo, tak mu dejte like, odběr a stiskněte zvoneček, abyste ode mě měli všechny novinky z první ruky. Sledujte také můj Instagram, Facebook a blog Witchcraft Studies. Všechny odkazy najdete dole pod videem. Moji tvorbu můžete podpořit vstupem do některého z mých kurzů nebo jednoduše přes PayPal.